S S P P P O O R Úspor. Šikulka, šikulka. Ještě jednou. Zaspíváš něco? Jo. Ještě ve stoze. No. Tak co zaspíváš? Co zaspíváš? Co za... Dobře, tak zpívej. Kde to je? Velká bez je stále. Pře zelenou. Ještě. Je fajn kocoure být? Yes. Tak zpívej. Je fajn kocoure být. Šikurka. Děj, pápa. Pápa. Pápa.